Teď, když už víte, co je AI a kde se s ní v každodenním životě setkáváme, uděláme další krok a podíváme se na to, v čem se její fungování liší od tradičních technologií. Tradiční software se řídí pevně danými instrukcemi. Chová se pokaždé stejně, protože mu programátor předem přesně určil, co má dělat. Představte si například kalkulačku nebo digitální kalendář. Neučí se, pouze dodržují pravidla. AI se naopak učí z dat. Místo toho, aby dostala popsaný každý krok, rozpoznává ve vzorových příkladech souvislosti a dokáže se přizpůsobit, když se objeví něco nového. Proto může AI navrhovat rychlejší trasy, postupně zlepšovat překlady nebo rozpoznávat objekty na fotografiích. I když AI nemyslí ani nerozumí tak jako lidé, dokáže přesto vykonávat úkoly, které působí inteligentně. Umí odhalovat vzorce skryté ve velkém množství dat, vyvozovat souvislosti, které nejsou na první pohled zřejmé, a usuzovat tak, že na základě toho, co pozorovala, vytváří jednoduché závěry. Díky těmto schopnostem mohou systémy AI podporovat mnoho známých činností, například rozpoznávání objektů na obrázcích, překlad krátkých vět, navrhování slov při psaní nebo pomoc s organizací rozsáhlých souborů informací. Nejde o myšlení ve stylu člověka, ale o schopnosti, které AI umožňují zvládat úkoly, jež by byly pro tradiční software příliš pomalé nebo složité. Abychom pochopili, jak AI funguje, můžeme si její učení představit podobně jako u lidí, tím, že vidí mnoho příkladů. AI se předkládají rozsáhlé soubory dat, například fotografie, věty nebo zvuky, a systém v nich hledá opakující se vzorce. Obsahu sice nerozumí, ale postupně se stává velmi dobrým v rozpoznávání podobností. Jakmile se tyto vzorce naučí, dokáže vytvářet předpovědi. Například určit, co je na obrázku, nebo odhadnout další slovo ve větě. Teď, když víme, že se AI učí z příkladů, podívejme se na proces, který zatím stojí. Nejprve systém dostane velké množství dat, například mnoho fotografií nebo vět. Poté se trénuje tak, aby v těchto datech rozpoznával vzorce. Po natrénování se testuje na nových příkladech, aby se ověřilo, jak dobře se naučil. Když model funguje spolehlivě, může začít vytvářet předpovědi. A s další zpětnou vazbou nebo novými daty se postupně dál zlepšuje. Než budeme pokračovat, je užitečné si připomenout několik jednoduchých pojmů, se kterými se při rozhovorech o AI budete často setkávat. Mohou znít technicky, ale jejich význam je poměrně snadno pochopitelný, když vidíte, jak do sebe zapadají. Algoritmus je jednoduše sada instrukcí, podle kterých počítač vykonává určitý úkol. Model je výsledkem natrénování systému AI. Je to verze, která umí rozpoznávat vzorce nebo dělat předpovědi. Trénovací data jsou příklady, ze kterých se AI učí, například obrázky, zvuky nebo texty. Vzorce jsou pravidelnosti a souvislosti, které AI objevuje porovnáváním mnoha příkladů. Předpovědi jsou výstupy, které systém vytváří na základě toho, co se naučil. Jedním z nejběžnějších způsobů, jak se AI učí, je takzvané učení s učitelem, supervised learning. V tomto přístupu se systém trénuje na příkladech, které už obsahují správnou odpověď. Například pokud má AI rozpoznávat kočky na fotografiích, dostane tisíce obrázků označených jako kočka nebo není kočka. Porovnáváním těchto označených příkladů se systém naučí, které vzorce patří do jednotlivých kategorií. Tato metoda se široko používá v nástrojích, které už znáte, například ve spamových filtrech, ve fotoaplikacích, které rozpoznávají osoby, nebo v hlasových asistentech, kteří se učí rozumět vaší řeči. Je to jednoduchá myšlenka. AI se zlepšuje tím, že se učí z příkladů, které už předem zkontrolovali lidé. I když vám AI může pomoci s cestováním, překladem nebo tvorbou textů a obrázků, je důležité si uvědomit, že tyto systémy obvykle dělají vždy jen jednu věc. AI je úzce zaměřená. Nástroj, který vám pomáhá plánovat trasu, neumí přeložit dokument a systém, který shrnuje text, nedokáže porozumět vašim emocím. Každý systém AI je natrénovaný pro konkrétní úkol a funguje pouze v rámci tohoto úkolu. To zároveň znamená, že AI nemyslí, nerozumí ani neuvažuje jako člověk. Řídí se vzorci v datech, která už viděla. Proto sice může doporučit restauraci nebo přeformulovat zprávu, aby byla srozumitelnější, ale nedokáže posoudit, jestli se doporučení hodí právě pro vaši osobní situaci. A nemůže nahradit lidskou zkušenost, empatii ani zdravý rozum. Když tohle víte, budete mít realistická očekávání. AI je užitečná, ale není univerzální.
Podporuje vaše rozhodování, nerozhoduje za vás. I když AI zlepšuje mnoho nástrojů, které denně používáme, má stále jasná omezení. Nerozumí kontextu tak jako lidé, nedokáže dělat etická rozhodnutí a v neobvyklých nebo nejasných situacích se často mýlí. Jak už jsme říkali, AI nemyslí, necítí, ani nepoužívá zdravý rozum. Právě kvůli těmto limitům vytvořila Evropská unie AI Act, akt o umělé inteligenci. Soubor pravidel, který pomáhá chránit lidi tam, kde se AI používá v citlivých oblastech, jako je zdravotnictví, nábor zaměstnanců nebo veřejné služby. U většiny běžných nástrojů, například překladačů, cestovních doporučení nebo podpory při psaní, jsou rizika nízká, přesto je důležité zůstávat pozorní. Když rozumíte tomu, co AI umí a co ne, můžete ji používat s jistotou, aniž byste od ní čekali, že nahradí lidský úsudek. Teď, když už rozumíte tomu, jak se AI učí, je dalším krokem naučit se, jak s ní přemýšlet. AI funguje nejlépe, když k ní přistupujeme záměrně. Místo očekávání dokonalé odpovědi je užitečné vnímat AI jako partnera, který může podpořit vaše uvažování. Začněte tím, že jasně popíšete, co potřebujete. Můžete AI vysvětlit situaci, co už víte, a jaký typ výsledku očekáváte. Čím konkrétnější a srozumitelnější váš požadavek bude, tím užitečnější odpověď dostanete. A pokud výsledek úplně nesedí, můžete otázku upravit a zkusit to znovu. Takové ladění tam a zpět je běžné a často vede k lepším výsledkům. Zároveň pomáhá brát návrhy AI jako nápady, na kterých můžete stavět, ne jako instrukce, které je potřeba slepě následovat. Například můžete AI využít k návrhu zprávy, shrnutí informací nebo porovnání různých možností a potom sami rozhodnout, co je pro vás nejlepší.